Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 19. listopadu. Velká opereta na malém jevišti v muzeu města Ústí nad Labem. Oslavy dne boje za svobodu a demokracii v Litoměřicích. 10. swingová kavárna Ádyš Kardy v Litoměřicích byla poslední. Den zdraví v Lovosicích. V litoměřické nemocnici vystavuje fotografie Miroslav Cimr. Pěvecký spolek Bel Canto z Ústí nad Labem není pro Ústecké muzeum žádným nováčkem. Tradiční spolupráce mezi nimi probíhá již delší dobu. Ostatně neuplynuly ani 2 měsíce od chvíle, kdy zde soubor úspěšně uvedl pořad Kabaret u ztraceného času. A 13. listopadu se do Císařského sálu pěvecký spolek vrací znovu, tentokrát s velkou operetou na malém jevišti. O tom, že je o tento žánr zájem a že soubor nemá o své příznivce nouzy, svědčil sál zaplněný do posledního místa. Přišlo více než 100 lidí a bylo se opravdu na co těšit. Jana Šolcová, tentokrát v režijní spolupráci s Rudolfem Felcmanem, připravila 22 slavných melodií Oskara Nedbala, Rudolfa Frimla, Emericha Kálmana, France Lehára a dalších předních světových skladatelů. Zaspívali je nejen solisté souboru, ale i jeho hosté. V Bel Cantu už působím 14 let, možná to bude už i 15, ono to utíká. Přináší mi to uspokojení, protože od malička už ráda zpívám. To už jako malá holka jsem musela zpívat před rodinou a já jsem se styděla, jo. A teď, když jsem se přestala na starý kolena stydět, jak jsou na starý kolena, že jo, tak už jako jsem si troufla a pak paní Jana Šolzová se posadila o to, aby si troufla teda. Zpívám už 20 let, je to skoro 20 let. Přináší mi to samozřejmě radost, mi to přináší a je to volný čas, koníček, takže nemusím, když mám občas nějaký splín, tak nemůžu o ničem přemýšlet, protože mám koncerty a zkoušky a generálky, protože paní Jana ta nás honí všecky. Což je dobře, protože bychom asi jinak ze sebe nedostali ty výkony. To znamená, paní Jana je samozřejmě to gro toho celého Bel Canta a bez ní by to nešlo. Já jsem hostující jako člen tohoto uskupení a je to už několik let, co spolupracujeme vždycky při nějakých příležitostech. Začínalo to vánoční hrou, jak říkáte, někdy před 10 lety, možná už déle. A je to pro mě čest spolupracovat s takovýma lidma, kteří nejenom že umějí, ale hodně je to baví a je radost vidět, když se jim práce daří a já mám čest k tomu přispívat taky tak, jak umím. Plejáda světoznámých melodií byla zakončena scénou u Maxima ze 3. jednání z operety Veselá vdova. Tady se společně předvedli všichni účinkující, kteří sklidili strhující potlesk. Potlesk je doprovázel také při odchodu z jeviště. O klavírní doprovod se pěvcům postarala Olena Janočková. S choreografií tanečních výstupů pomohla Šárka Osvaldová. Bel Canto teď čeká příprava vánočních koncertů, na které se jejich příznivci mohou v brzké době těšit. Chraňme si svobodu a demokracii znělo v pátek 16. listopadu během vzpomínkového aktu v Litoměřicích v podloubí radnice u bronzové pamětní desky. Jeho účastníci si připomněli události 17. listopadu roku 1939 a zároveň 29. výročí sametové revoluce. Na významný den boje za svobodu a demokracii společně zavzpomínali členové místní organizace Konfederace politických vězňů, skauti, obyvatelé města, starosta Ladislav Chlupáč, místostarosta Karel Krejza a další zástupci městského úřadu. Přítomný promluvil rovněž bývalý evangelický farář a senátor Zdeněk Bárta, který stál v čele sametové revoluce v Litoměřicích v roce 1989. Mezinárodní den studentstva je dodnes jediným dnem mezinárodního významu, který má český původ. Proto si myslím, že mám na co hrdí.
je symbolem zápasu proti totalitě, za svobodu a demokracii. Potom přesně, jak říkal pan starosta, ten 17. listopad souvisí s převratem, kterému říkáme sametová revoluce, a který nakonec dal tomu Mezinárodnímu dni studentstva u nás čeká název Den boje za svobodu a demokracii. Následně se účastníci vzpomínkového aktu přesunuli k hospici svatého Štěpána na Rybářské náměstí, kde zástupci radnice společně zasadili lípu. Přímo na Den boje za svobodu a demokracii, který připadá na 17. listopad, se na Mírovém náměstí před radnicí a následně v parku Václava Havla uskutečnilo další veřejné shromáždění. S heslem Demokracie není samozřejmost ho uspořádalo nezávislé sdružení občanů. Začátek akce proběhl u pamětní desky obětem válek a komunistického režimu v podloubí městského úřadu, u které drželi čestnou stráž skauti a lidé zde také položili květiny. K přítomným promluvil historik Martin Šimsa. Nevěřme politikům, kteří slibují, že se o nás postarají, že všechno zařídí, že se nemusíme o nic starat sami. Co máme dělat? Vyhledávat a číst nezávislá kritická média, ověřovat si informace, hovořit o veřejných věcech se svými spoluobčany, učit se demokratické diskuzi, nebát se vyslovit odlišný kritický názor, i když všichni ostatní mlčí. Studenti gymnázia Josefa Jungmana zase sehráli studentskou dramatickou hru rok 1989 a všichni si zaspívali modlitbu pro Martu. Československou hymnu pak zpívala Denisa Středová. Program probíhal i v parku Václava Havla. Před bystou prvního porevolučního prezidenta postupně promluvili Irena Moudrá-Vinšová, Ivan Vilím, studentka Markéta Hlaváčková a pedagog Petr Bašus. Také zde přítomní položili kytice a zapálili svíčky. Následně byly vztyčeny tři pilíře demokracie a vytvořeno lidské srdce. Oslavy Dne boje za svobodu a demokracii zakončilo v Litoměřicích neformální setkání lidí dobré vůle s názvem Samet u letního kina na Střeleckém ostrově, kde zahrál písničkář Eda Hruška a byl promítnut dokumentární film Sametová revoluce na Litoměřicku. Jazzové melodie rozezněly ve čtvrtek 8. listopadu Litoměřickou kolibu. 10. swingová kavárna v hudební režii a Diškardy byla podle slov tohoto známého litoměřického kytaristy a kapelníka nejen jubilejní, ale i poslední. Rozhodl se tak prý především kvůli věku. Podobný důvod měl i jeho basista Gerd Ulm. Loučení to bylo tedy hned dvojnásobné. Zatímco 670-letý Áda se loučil pouze s kavárnou, Gerd rovnou s kapelou. Obojí se neobešlo bez gratulací i dárků, včetně těch hudebních. Zdravím dámy, zdravím pány, zdravím i hudební pardy. Pardy? Co se sešli? Na kavárně, mistra Ády Škardy. Jak v úvodu připomněl předseda Přátel swingu Petr Herman, kavárnou, která fungovala v jiné podobě už od přelomu roku 2000, prošla řada výtečných, dnes už nežijících muzikantů. Vedle zakladatele Zdeňka Melfajta například Svatopluk Košvanec, František Honzák, Ivan Dolejší, Libor Filip, Arnošt Minář a další. V průběhu vydařeného večera, kterým opět provázel Miroslav Cimr, se na pódiu vystřídali nejprve mladí hudebníci z místní umělecké školy Vojta Minář a Tereska Šmitová, dále lovosická vokální skupina Čtyři tety, klávesista Pavel Šimberský a zpěvačky Jitka Zdvihalová a Julie Nepustilová, která se vysloužila ovace za skvělý přednes písně Jednoho dne se vrátíš z filmu Tenkrát na západě. Kromě kapely Áda Škarda Band s Ivem Vodičkou, Radkem a Věrou Jimelovými nechyběly ani stálice swingové kavárny, saxofono-klarinetový mák Jiří Kudrman, pianista Jiří Růžička, basista Vít Fiala a bubeníci Láďa Zaňka a Jan Hrovatič. Rozlučkovou swingovou kavárnu číslo 10 zakončili všichni společně písní Ježka Voskovce a Vericha Život je jen náhoda.
Lovosický velmi aktivní zapsaný spolek Úsměv rovná se zdraví o sobě dal opět vědět a v sále Staré radnice uspořádal další akci pro širokou veřejnost, tentokrát podzimní Den zdraví. Kromě zajímavého povídání, které obstarali pozvaní odborníci především z řad lékařů, si zájemci mohli například nechat zdarma změřit krevní tlak nebo hladinu cukru a cholesterolu v krvi. Je to pro širokou veřejnost. Je to skutečně pro širokou veřejnost. My zařazujeme na začátek, na rozjezd zařazujeme jenom takovou informativní členskou schůzi, kde si rozdáme nějaké letáčky, řekneme si, co by ještě kdo potřeboval, kdo zjistil, kde by jaké cvičení, třeba nějaký ten seminář a podobně, protože my podle nároků lidí, jako nejenom našich členů, ale celého jako široké veřejnosti, zařazujeme semináře, zveme lektory a to prostě děláme každý měsíc, když ne jednou, tak dvakrát. My tím, že jako na kulturní centrum prostě jako se představuje a podobně, tak jsme souhlasili s tím, že jako se vejdeme seminář tady 120 a je to opravdu hodně náročný, jako, ale jsme rádi, že lidi přijdou, že je to zajímá a tak víme, že už to příští setkání bude v Lovoši, kde ten prostor je větší a že to nebude tak stísněné. V rámci Dne zdraví, které spolupořádá Centrum kultury Lovoš, se lidé dozvěděli vše podstatné například o léčivých svících, relaxačních technikách a řadu dalších užitečných informací nejen do nadcházejících zimních dnů. Slavnostní vernisáží byla ve čtvrtek 15. listopadu v hale Litoměřické nemocnice zahájena další fotografická výstava. Autorem cyklu, který nese název Mezitóny, je známý litoměřický fotograf a dlouholetý redaktor Českého rozhlasu Miroslav Cimr. Jak název napovídá, téma výstavy se točí kolem hudby, a to především těch, kteří ji hrají, tedy muzikantů. Autor tento žánr sám pojmenoval jako hudební music photo. Já když jsem tu výstavu zamýšlel jsem se, jak ji udělat, tak jsem si říkal, mám dvě takové polohy. Jedna je taková trošku dokumentární a jedna je taková trošku expresivní. Možná to poznáte na těch fotkách. Myslel jsem si, že to oddělím, že udělám jednu sekci těch takových těch dokumentárních fotografií a jednu takovou tu expresivně abstraktní. Ale ono to nešlo. Vzhledem k tomu počtu i k tomu prostoru, tak jsem to namixoval za pomocí tedy Pepy Rotra, který je takovým dramaturgem těch našich výstav, vůbec nejenom mojí a vůbec všech těch výstav, co se tady dělají. Mezitóny je soubor 22 fotografií vzniklých na koncertech i při jiných hudebních akcích a vystoupeních. Některé snímky jsou ještě z dob analogové fotografie, kde se fotilo na film a kde se fotograf mnohem obtížněji než v dnešní digitální éře musel vyrovnat s často špatnými podmínkami během hudební produkce. Výstava fotografií Miroslava Cimra v hale nemocnice potrvá do 8. ledna příštího roku. Už jen do 2. prosince ovšem můžete shlédnout druhou výstavu momentálně probíhající v Litoměřické nemocnici. Expozice nazvaná Vznik republiky v Ústeckém kraji je pořádaná u příležitosti 100 let od vzniku samostatného československého státu. 15 oboustranných panelů představujících hlavní historické milníky a fotografie kolem roku 1918 nejen Ústeckého kraje, ale i Prahy je umístěno v prostorách spojovací chodby mezi pavilony E a D. Co je to osud? Žijeme technicky. Člověk ovládá přírodu. Člověk inženýr. A kdo se proti tomu staví, ať nepoužívá ani mostů, jež nevybudovala příroda. Museli bychom být důslední a odmítnout každý lékařský zákrok, to znamená umírat na každý zánět slepého střeva, protože tomu tak chce osud. A vzhůru do džungle...